Krátký, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude jenom takový krátký sestřih věcí, které já prostě v létě musím mít a pravidelně používám, vždycky se k ním vracím a jenom obměňuji třeba značky a takhle, ale jinak ty věci jsou v podstatě stejné každý rok a v létě se z nich prostě neobejdu. No a doufám, že vám video bude líbit a můžeme se jít na to kouknout. Jako první vždycky používám nějakou ochranu vlasů, tohle je olejček od Fructis, který mám hrozně ráda, strašně krásně voní, zanechá vlasy krásně lesklý a takový vyživený, takže ten určitě doporučuji a zároveň je to ochrana proti teplu. V letě rozjasňuji jako divá, tohle je rozjasňovač od Mimi, který vytvoří krásný efekt na sluníčku, strašně hezky se obrátí, vypadá přirozeně a já ho vždycky jako zapracuju na lícní kosti pomocí houbičky a efekt je fakt skvělej. Vidíte? No a to mám nejradši tady tu barevnou paletku 98 palet od Zoevy. Má nádherný zářivý barvičky, který se hodí na letu, na jaro. Vždycky nanesu třeba takhle bílou tušku na waterline a pak ještě i do vnitřního koutku. A do vnitřního koutku následně nanesu i nějaký zářivý stín. Tentokrát jsem zvolila zelenou barvu. Je to hodně divoký, ale moc se mi to líbilo. Vždycky třeba měním takhle barvičky. No a kdo není zastáncem barevných líčení, zkuste alespoň výraznou rtinku. Já mám hrozně ráda tady tu od Mimi v odstínu Hot Magenta, která je krásně krémová a úžasně svítivě růžová, což teda ale na základu není moc vidět. Abych se lépe opalovala a opalení mi vydrželo, beru beta-karoten, stačí jedna tobolka denně, zapít vodou a máte vystaráno. Na osvěžení miluju spreje na nohy, krásně mám potom voněj a na zároveň krásně osvěžej, úžasná věc. Samozřejmě nesmíme zapomenout na opalovací krémy. Já ráda používám jenom takhle ty nižší faktory na zahradu, když tam chviličku. Vyberte si ale nějaký, co se líp prostírá. Tenhle to rozhodně není. Zatím miluju koktejly a nejradši, který si dělám nejvíc a nejčastěji, protože je to ovoce, kterýho na zahradě máme moc. Nemyslím teda nektarinky, ale přidám do toho i nektarinku. A samozřejmě jahody. Troška cukru, no troška víc a mléko. To jsme pak důkladně rozmixujeme, nebo našleháme, to je na vás. Já používám si tady ten tyčový mixer, nalijeme do skleničky a voilà, máme koktejl hotový a je výborný. No a co by to bylo za léto bez opalování, že jo? Takže si takhle dám vždycky na lavičku nějak deku, polštářky, časopis a jdu se opalovat. A nezapomenout brýle samozřejmě. I oči musíme chránit. Tohle je prostě nejlepší pohodička. Doufám, že se vám video líbilo, já se s vámi těším zase u dalšího a mějte se krásně. Ahoj!